Podmostní filozofická jatka. První monolog. Myslím si, že jsem. Odbíhám ze své tělesnosti a nahlížím v úžasu sám na sebe. Moje hlava, ruce, bedra i nárty, rty a ušní boltec. Hle, teď je v času a prostoru, v pohybu a změně a nestálosti jsoucího, a přesto nezničitelné. Vláčná, měkká a kyprá biohmota, svět vymezeného prázdného prostoru, prostorová struktura, záclony vlnící se v porivech duchovního větru, na cáry roztrhaný duch spjatý vůní, v nejasně ohraničené celky, kupící se v jednotný, všepohlcující, neměnný nadcelek. První prostřih odjinut, avšak zdánlivě. Přišel malý kluk ve vytahaných teplácích a na boso obutých vybledlých keckách a vykopl míč do vzduchu a míč se přilepil ke klenbě mostu hned vedle tří malých stalagmit. Mně je to fuk, řekl a šel dál. Ale já bych chtěl zkusit srazit kamenem, volal jsem za ním a on vyběhl na násep u mostu, otočil se a zařval na mě dolů. Jestli chceš házet kamenem, tak ho hoď po mně a zmizel. Prošly dvě šedé postavy a pod mostním obloukem proletěl holub. V letu měl strnule roztažená křídla, skleněné oči a když se ve vzdálenosti asi 50 metrů ode mě zastavil ve vzduchu, teprve tehdy jsem si všiml, že je nad ním natažené ocelové lanko s kladkou, na níž byl zavěšen. Hola, jak se máš? Volal z mostu Vladimír a vtlačoval špachtlý sádru do rány mezi kamená Kristova žebra. Zbrojnož římskej prej do něj zapíchl kopí, až když ho sněli z kříže, když ležel na zemi před tváří své matky. A jestli ho někdo tedy z toho kříže sundá, tak se ta sádra dá snadno vydrolit šroubováky. Druhý monolog. Hmota jest duch a smrt je termín zdánlivého konce. Jestliže prvotním a základním kamenem světa jest duch, v němž spočívá a limitně končí nekonečná dělitelnost hmoty, duch jako vlnově pojatý limitní cíl a snad jediný partner prostoru, pak je to duch všeobjímající, sám svůj rub cucávající, nepřibývající, neubývající, duch neměl. Druhý prostřih odjinut, avšak zdánlivě. Průvod mnichů nesoucích relikvie, provazy v pasech a zvířený prach bosýma nohama, v rukách větru znějící ocelový sloup, ke kamenným kvádrům přilnutá postava očekávající vražednou ránu, sesouvá se jasmínový čepec, stéká po temeni a pád jeho přerušen zemí. Travní sušina, natřásaná a prosoukávaná s černolou zelení, zhušťující posléze sušinu s chnutím vlastním, a červy, dešťovky topící se v loužích z jarních dešťů, a hmyz, malátnějící v podzimních mrazících na mlžnými kapičkami povlečených stvolech. Ozvěnované kroky v rozbřesku dne na trh spěchajících, kvílení koček a běh myší, krysy sledované nahými ocasy. Třetí monolog. Veškeré formy tohoto ducha, spjaté jak z lístků květ, formy navzájem se prostupující, stmelující, kybící, drolící se a škvařící, splinující se a planoucí, setrvávají v prostoru a vzdálenost mezi jednotlivými jejich změnami, nazývajícími se časem, není žádná. Neboť probíhají teď a najednou po kružnici o nekonečně malém poloměru. Je to svět jako nic a duch, jako prostor a duch. Duch vymezený a určený prostorem, čili nič. Duch stavěný z ničeho. Kde je však hranice ducha a ničeho? Totiž pátráme-li po hranicích, nejsme u konce svého hledání absolutní celkové podstaty, neboť hranice ducha a ničeho jsou nejasné, mlžné a splývající a tudíž nejsou.
pakliže nejsou. Duch překrývá nic a nic jest duchem a duch tedy hmotou. Pak lze tvrdit, že hmota je nič. Avšak hmota jest, jelikož je duchem a duch jest. Z toho plyne, že nic samo o sobě není, tudíž ani prostor sám o sobě není a je vlastní plochou či rozhraním jakéhosi zrcadla, odrážejícího vše jediné pod úhlem dopadu. Je pouze jedno jediné vše splynutí a tím je vše jediný duch. Třetí prostřih odjenut, avšak zdánlivě. Pištce, troubele a trumpety, hoboje a flétny. Stříbrné flétny bez prstů. Mandolíny, citery a pikoly, violy a harfy, rohy, žestě, píšťaly a tympán. Nudle a špagety zvuků zbrocené rajčatovými protlaky kluští a mydlí se mezi brleními mostní. Zvuk vanoucí z pavučinových podpaží soch, zvuk zrýhovaný ostny trnové koruny a tváří stuhlých v utrpení. Hledí na tě vzhůru dvě ženy, pohled kalený rozpouštějícím se holubým trusem. Skrz kostní dřeň se slabým zapraskáním povrchu vbitý hřeb vprostřed štípajícího se trámu, suky se schnutím smrštily, vypadly a odneseny proudy. Disharmonie času a prostoru, skřípot a trnutí vazeb vztažených bytí. A pak prší na nahé nástroje tvářemi přitisknuté k chladem nasáklé dlažby. A trošičku se plazí a zrnka písku škrabou na břiše a špičkou jazyka setřená chuť ohlazené žůl. Dunivé cinknutí levého zadního kopita a kaštanové puknutí palce drceného podkovu. Vstávejte, člověče, co se tady válíte a pletete. Koně jste splašil a průvod zastavil, zmizte z cesty. Otáčí se v sedle a nad zadnicí koně. Svatý otče, nic vážného, jen jakýsi bídný otrhanec ležeje v blátě cesty, v putování zabrání. Nebylo mým úmyslem bránit vám v pouti, jen k zemi přisát, chtěl jsem pochopit. Čtvrtý monolog. Lze uplatnit představu, že všejediný duch byl infikován odkudsi z exteriéru všejediné. Ovšem, všejediný duch nemůže mít žádný exteriér, nýbrž pouze a jedině interiér. Tedy mohl by být infikován sebou samým, čili infikace všejediného do všejediného zmítajícího se v nesmírné rozporuplnosti. Nepatrný příklad rozporuplnosti jsou ocelováty stožáru spojené mýty přechovávající vpnutí vlastní hmoty, energii a předanou. Je to akumulace nepatrné části celkové energie, logické stavy celku drolené v drobty rozdílných energií, aby částice celku mohly držet násilnou formu. Proto je jakákoliv forma násilný a neuvolněný stav. Co je však pohnutkou k této infikaci vedoucí k oné nesmírné rozporuplnosti? Je jí opět všejediný duch, který tudíž obsahuje i nesmírnou rozporuplnost. Dráty na stožáru urychlují a usnadňují přeliv rozporuplnosti. Všejediný duch je totiž horou vrstvenou vzhůru ke stále dokonalejším a rozporuplnějším formám až k uvědomění sebe sama. A uvědomění je člověk, je onou špicí hory, chvějící se i s podložím v rezonanci s jediným výkřikem. Budiš světlo! A i kamen. A voli bez ustání řvou, budiš světlo. Čtvrtý prostřih odjenut, avšak zdánlivě. Ševel a šustné přetření perutí sněhových andělů o vypouklé zemní kvádry. Vzlétávají vzhůru a neustále se vynořují z říčních vod. Tvoří se u dna a vztyčují plavými vlasy obtékané hlavy. Cíští vodu a mastnota křídel ponechává jim suchost.
a zprvu mávají stěžkle, olověně a celoplošně až po konečky hebonkých pírek. A pak naposledy se tknou z čeřené hladiny a vzlétávají mávajíce sametově pružícími křídly. A vzhůru stoupají a hned další zlatá temena vypukují z vod, sami sebe zbytňují a míří do nebes. Stovky a tisíce vzlétávají a plní soucnu. Rozetnutá koule, dvě houpající se nádoby. Na březích slizce, v bojích spletení černí hadi, zatínají zatnuté bílé zuby do vlastních těl a celé chuchvalce a grandiózní kluba se valí břežními houštinami za sikotu kol rozeklaných jazyků. Ledový mrskot hadích trupů, bičující vyprahlé vědomí, švih a praskot tří hadových copů, krčících se v praskajícím napětí, se rozsévá okolím jako zrní při sedbě vyprazňující ošatky. Zaspět mě! K nebi stoupají bílí anděle a černí hadi se klikatíce vplétají do prstů bosých noh příž řeky rozkročeného rhodského kolosu a splývají s nekonečně rozprostřenou hadí tkaninou. Kolos z čisté měti kine na pozdrav andělů a táže se těch ve výšce očí. Kam letíte, milí anděle? Vzhůru, odpovídají vždy anděle. A mocně!